Zelené razítko pro dostavbu Pražského okruhu. Úsek mezi dálnicemi D1 a D11 získal souhlas s hodnocením vlivu na životní prostředí. Ministerstvo současně určilo 40 podmínek, které mají tyto dopady zmírnit. Tady, Milané, prosím, řekni, tento úsek prošel hodnocením, přiblížil se tedy do stavbě. Abych řekl, že zhruba o krok, protože čistě z úředního hlediska jsou potřeba ty kroky 3, EIA, územní rozhodnutí a stavební povolení, takže rozhodně to neznamená, že by se už začínalo stavět, ale splněná je ta první a docela důležitá podmínka pro to, aby silničáři mohli postoupit v těch přípravách dál, ale samozřejmě bude taky důležité, jestli získají potřebné pozemky. Ministerstvo zároveň stanovilo 40 podmínek, můžeš některé z nich jmenovat? Určitě, ta zásadní podmínka říká, že současně s tímto úsekem okruhu musí vzniknout i přeložka silnice první třídy číslo 12, to znamená jednoduše řečeno nová silnice Běchovice Úvaly, která povede dál od obydlí a ne mezi domy jako dnes. Silničáři taky mají prověřit lepší řešení mimo úrovňové křižovatky v Dubči, ještě před začátkem stavby vysadit keře a stromy, které budou tu stavbu krýt a tak dále. A to všechno samozřejmě s tím ohledem, aby se zmírnili především hluk a také znečištění vzduchu. Připomeňme ještě, že tato stavba už jednou řízením EIA prošla, bylo to v roce 2002. Proč ho tedy musela postupovat znovu? Já bych řekl, že vlastně právě proto, že už to bylo před 15 lety, protože podle Evropské komise byl ten posudek už starý, zastaralý. Připomínám, vláda chtěla zařadit tuto část okruhu mezi další prioritní stavby, u kterých stačilo jenom ověřit to původní stanovisko EIA, ale komise trvala na svém, na novém tedy stanovisku. No a ten aktuální odhad silničářů je, že stavba by mohla začít v roce 2020, samozřejmě pokud získají silničáři všechna ta potřebná povolení a pozemky, tak jak jsem o nich mluvil. Uříčan má pražský okruh pokračovat směrem k severu a propojit brněnskou dálnici D1 s hradeckou D11. Dokumentace je připravená 15 let. Přesto silnice končí v polích a doprava projíždí středočeskými obcemi a přes Prahu. Tak to vypadá plánovaný úsek ve vizualizacích. Délka 12,5 km, odhadovaná cena přes 9 miliard. Ministerstvo životního prostředí stanovilo 40 podmínek, které musí stavba splnit. Ta hlavní je, že současně s touto částí okruhu musí vzniknout i nová silnice do Úval mimo zástavbu. Jsou to podmínky, které byly vlastně dohodnuty s obcemi a s dalšími subjekty, které by měly zlepšit hlukovou situaci, především třeba v Běchovicích. Změnu by měl poznat například pražský Spořilov. Právě tudy musí kamiony, které jedou od Brna, ale třeba i od Plzně směrem na Náchod. Důsledky jsou hluk a ovzduší. Zásadní teď bude, jestli silničáři získají potřebné pozemky. Část majitelů se brání. Díky spolupráci s hlavním městem Praha by se to dařit mohlo. To znamená, v roce 2019 bychom mohli žádat o stavební povolení a v roce 2020 začít stavět. Vláda chtěla zařadit úsek mezi prioritní stavby, pro které stačilo jen ověřit původní posudek o vlivech na životní prostředí. Podle Evropské komise byl ale zastaralý a tak vznikl nový. Dalšími metami, které teď musí silničáři zdolat, budou územní rozhodnutí a stavební povolení.